můžeme. Dobré odpoledne. Přečtu vám úryvek z knihy Pod palbou hloubkařů s příběhem, který začal ve Štědronině na břehu Otavy. Psal se 29. duben 1945. Od rána americká stíhací letadla, známá jako hloubkaři, která měla za úkol ochromovat nepřátelský týl, útočila na vojenská i civilní auta a povozy v Miroticích na Písecku. Jedné mise se zúčastnil také 22-letý poručík Frederick Tern, rodák ze státu Massachusetts. Několik let po válce vzpomínám. Z výšky 2,5 tisíce metrů jsme se řítili dolů. Stiskl jsem spoušť, aby Němce nenapadlo zvednout hlavu. Když jsem klesl do 300 metrů, schodil jsem své bomby. V zápětí jsem dostal zásah do motoru. Vystoupal jsem do 700 metrů a stočil se na východ. Tlak oleje se neustále snižoval. Bylo jasné, že musím vyskočit nebo co nejdříve přistát. Rozhodl jsem se pro druhou možnost. Na padáku bych byl snadným terčem, navíc jsem chtěl doletět co nejdále od Němců, kterým jsme před chvíli dávali co proto. Uviděl jsem pole, před nimiž se tyčily vysoké borovice. Razil jsem do jejich vrcholku v rychlosti asi 300 km za hodinu a celkem bez potíží dosedl na zem. Přitom jsem ztratil na chvíli vědomí. Když jsem se probral, zbavil jsem se padáku a vysoukal se ven z kabiny. V tu chvíli se blížili 4 muži, začali na mě střílet. Na nic jsem nečekal a skočil do nejbližšího keře a pak se sklouznul po stráně. Ztratili mě z dohledu. Uháněl jsem ještě pár kilometrů, než jsem musel zastavit, abych popadnul dech. Nebylo divu, vždyť jsem ještě nesundal kyslíkovou masku. I hned jsem ji s kuklou zakopal, do kombinézy schoval revolver a vydal se na cestu. Poručík Turner byl svou jednotkou oficiálně prohlášen za nezvěstného, ale na rozdíl od většiny spojeneckých letců u nás, kteří se octli ve stejné situaci, neskončil v zajetí. Šel jsem až do tmy, směr jsem udržoval podle slunce, pokračuje ve svém vyprávění. Protože se zdálo, že bude jasná noc úplníkem, pochodoval jsem až do asi 4. hodiny raní. Hned jsem usnul. Slunce mě zbudilo v 8 hodin v lese na kopci. Rozhlédl jsem se kolem sebe a vyděsil se. Po obou stranách totiž vedla silnice. Bylo jasné, že překročit ji za denního světla by bylo naprostým šílenstvím. Využil jsem tedy čas, který jsem musel strávit, abych si osušil boty a ponožky. Se soumrakem začalo sněžit. Neměl jsem kompas, ani hvězdy nesvítily a proto neměl smysl pokračovat dál. Nožem jsem nařezal větve a postavil si přístřešek. Schoulil jsem se dovnitř a třásl se zimou až do rána. Stále padal sníh a nevypadalo, že by to mělo přestat. Dostal jsem hlad. Jediné, co jsem nahmatal v kapsách, byla krabička cigaret. Chyběly ale zápalky. Vzpomněl jsem si na to, co nás učili ve skautu. Z řemínku od pouzdra na pistoli a pružného kusu dřeva jsem vyrobil luk a po jistém úsilí se mi podařilo zapálit cigaretu. 9 večer se konečně vyjasnilo a mohl jsem opět vyrazit na cestu. Další den slunce příjemně hřálo a sníh na zemi rychle roztál a všude bylo místo něj bláto. Putování Frederika Turnera je dosud obestřeno tajemstvím. Od chvíle, kdy nedobrovolně přistál, se prý nesetkal s místními obyvateli, naopak kontaktu s nimi se vyhýbal. Už se nikdy nedozvíme, zda poručíku Turnerovi skutečně někdo pomohl. Je možné, že o tom úmyslně pomlčel, aby v době, kdy zuřila studená válka, nikoho nekompromitoval. 10. den mě únava už vážně zmáhala. Po pár minutách chůze jsem si sedl. Poledne jsem měl sílu na to si jen lehnout a čekat na frontu, která se snad blížila. Půl hodiny jsem přitom pozoroval město před sebou a zdálo se mi, že tam je několik tanků. I kdyby nebyly naše, rozhodl jsem se, že přesto do města vejdu. Na jeho kraji stála velká budova a vedle ní byl zaparkovaný další tank, který měl vepředu hvězdu. Radostí se málem udělal přemet dozadu. Přišel jsem k tanku a zeptal se seržanta, jestli bych nemohl dostat něco k jídlu. Asi mě považoval za blázna, ale jakmile jsem ve stručnosti vylíčil, co se mi přihodilo, odvezl mě na velitelství. Tam mi řekli, že válka právě skončila. Hoši se o mě postarali skvěle, možná až příliš. Během půl hodiny jsem vypil 3 skleničky koňaku a snědl 2 vejce a skácel se na podlahu s hroznou bolestí. Můj žaludek na to zkrátka nebyl připravený. Frederick Turner válku se štěstím přečkal, ale zahynul při cvičném letu 24. května 1951 jako příslušník leteckých sil Národní gardy státu Massachusetts. Další příběhy spojené s akcemi hloubkařů u nás najdete v knize Pod palbou hloubkařů. Využijte čas strávený doma a čtěte a nezapomeňte udělat radost svým blízkým, jak jinak než knihou, kterou můžete pohodlně objednat po internetu. Díky a přeji všem pevné zdraví. Předávám štafetu dál.